Dnes je opravdu krásně, jsem rád, že jsem sem šel. Co to sakra bylo? Ten zvuk se mi nelíbí. Sakra, proč jsem sem chodil, možná tu řadí ten ledničkový vrah, o kterým dneska říkali ve zprávách, tohle není dobrý, asi bych měl vypadnout. Ale možná někdo potřebuje pomoc, radši se půjdu podívat a kdyby šlo do tuhého, tak vypadnu. Pomoc, prosím, je tu nějaký šmejdský psychopat. Watermane, co tu děláš? Ještě, že si tu naháněl, mě nějaký šmejdský psychopat, byl se mnou i kyblík, ale ten se pak nějak ztratil a teď už je asi mrtvej nebo nevím, ale musíme okamžitě utéct. Hele, a počkej, jak vypadal? Byla to nějaká hnusná lednička. Ale nej je. Co se děje? Dneska ve zprávách o něm říkali, že je nebezpečný a že se pohybuje v lese. Tak na co čekáš, vypadnem odsuť. Dobře, Watermane.